desetin a to je hodně málo, protože Ahonen dostal dobře zaplaceno od rozhodčích a skočil 139. Držme palce, Jakub Janda bojuje o třetí vítězství v sezóně a po 11 letech o vítězství českého skoka na domácí půdě. Je to daleko, Jakub Janda je vítěz! Je to jasné, Jakub Janda letěl ke 140-141! Skvělé body, Ahonena poráží o 5 bodů a 4 desetiny a Vasiu Bajcovi padá kámen ze srdce. Janda získává dalších 100 bodů do hodnocení světového poháru a žluté tričko vedoucího závodníka si navlékne i příští sobotu ve švýcarském Engelbergu. Včerejšek je zapomenut. Janda je zpátky. Jakub kroutí hlavou, jako by možná říkal, proč jsem vlastně takhle neskákal včera, proč jsem se nechal vybláznit, vyhecovat tou předstartovní atmosférou. Dnes už to byl ten Jakub Janda, kterého známe. Každopádně ty skoky proti tomu včerejšku jsou pro mě nesrovnatelné a tady prostě není chyba. To je přesně Jandis takového, jakého znám, nebo takové výkony předváděl na tom severském turné a myslím si, že zatím jede famózně. Už jsme to říkali včera, pro Vasiu Bajce je samozřejmě koučování a trénování Jakuba Jandy obrovskou výzvou, přeci jen má...